čau, ahoj. Zdravím vás u dalšího traktor vlogu. Tentokrát ze Senáží pro změnu. Konečně jsem vypřáhnul postřikovač, jsem celý květen. Květen jezdil jenom s postřikovačem de facto. Děláme Senáže, jak už vlastně Aleš dělal vlog. Měl tam spoustu defektů. Jeden velký si propíchnul těma špicema přední pneumatiky. Vydával. A já teďkom, protože je čas, nějak se nám teďkom ty Senáže nedařej, skoro vůbec se nedařej. Prvý počasí úplně nebudu zprostej, fakt je naprostej, furt prší. Jestli teď je to možná první, ne, včera vlastně nějaký pršelo, všade mokro, tráva nachcaná po trávu, louky, a je to úplně naprostej. Že sucho opravdu už asi není. Kdo tvrdí, že je sucho, tak nevím, třeba někde je, ale tady rozhodně ne. Za květeny si agronom říkal, že možná 100 mm, možná víc, teď se nejsem jistý, ale jako tady pršelo fakt dost. Říkám, jako hlavně přívaláky, když potom přestanou přívaláky, tak zase začne normálně pršet, no je to takový úplně na prd. No jak říkám, já teda už jsem šel nahrnovat. Včera jsem ještě stříkal kukuřici. Máme v tom plevel. Jsem tam bral selektivním herbicidem. Tak jsem tady postříkal nějakých 57-58 hektarů. Takže to jsem udělal. A dneska je sobota. Tak jdem něco pohrnout. Nahrnout. Už nějaký louky jsou nahrnutý. Nemá toho nic moc nasečenýho. Takže něco nahrnem, pojem na oběd a po obědě uvidíme, jak to bude a nebude, jestli pro něco nasečeného, jestli pojede řezačka. Na řezačce to taky moc nechutná. Tam se nahrnovala tráva, čerstvě po dešti byly podmočený louky, že jo, pěkný hmoty, dlouhá, hutná, nahrnulo se to do řádku, samozřejmě i s vodou, teď je to cablačka, dělá teď komfort bubny. Už je z toho taky chudák, nešťastný, ale sebrat se to musí, no, to je na tom to nejhorší. Jak hmoty teda nevím jak u vás, ale u nás celkem dost, tady to je teda trošku horší, ale hmoty jako máme fakt hodně, až se sami tomu divíme, ale je to prostě tím, že tady celý květem propršelo, pak na chvilku vysvítlo sluníčko, tak se ta tráva vytáhla, takže jako na hmotu my nemůžeme nadávat, hmoty je fakt vela. Nic, rozložíme si zhrnovač, jdeme za lanko, dáme do ploučky, spadne, co si řekneme o zhrnovači venku, tady vlastně mám lanko, tím odlišťu, tamhle háčky, to vám ukážu, si to dávám tlakem, tam zpátky, skládám, rozkládám, pak to vlastně normálně zvedám, to tam dojdem. Musím rozkládat plachtu, protože a poněvadž je to potom celkem vysoký, nerad bych někde strhnul nějaký drát nebo něco, ale když takhle jakoby přejezdím mezi loukama, tak si to ani neskládám, nestahuju to, tu plachtu, samozřejmě schrnovat složím, logický, jo, takže vytáhnu plachtu, zajistím si ji. To je nějaký dusno. Tak. Jsem zvyklý tu plachtu nestahovat, když přijíždím mezi loukama a jednou jsem ji stáhnul. A já blbec, s prominutím, ne, prostě blbec. Jsem přijel na louku, měl jsem ji staženou, že jo, rozložím si to, síla zvyku. Přizvednout, pustit náhon, pustil jsem náhon. 1, 2, 3, 4, 5 trubek prdeli, tady se zlomili, zvohli, tak musel tady vedoucí zajet do agrozetu koupit trubky, protože my jsme jich měli málo, na tohle tady nejsme připravený. Takže jsme vyměnili trubky, přeházeli tyhle pera, hodili to zpátky na nový trubky a pak jsem frčel, no ale člověka to v tu chvíli fakt naštve. Pak vlastně ve 3 hodiny nebo v kolik Aleš propíchnul ty pneumatiky těma špicema, takže to se nám zadařilo.
to vlastně už opravovaná, tohle už je opravovaná plachta, dostal jsem novou, vybrečel jsem si ji a tady to, to jsem tomu se pověnoval vlastně Aleš tady někde, tady, a tady jsou vlastně ještě pásovina, co by to, a to bych to zvohybal, tak jsem ji vyndal, tady vlastně jsem to trošku odřel, no. Stává se, no. Je to teda Pettinger Eurotop 651 Ačko, 6,5 metru záběr. Co k tomu říct, no tady si nastavuju vejšku, jo, vody s tím, buď točím na jednu, dávám dolů, na druhou dávám nahoru. Pak vlastně, abych měl jakoby rotor v rovině, abych nehrnul tak v hlíně, tak tady mám tohleto kolečko, který vlastně mi drží ten rotor de facto rovně, když to tak řeknu. Takže já když ho mám naklopený jakoby moc takhle, tak si to tady přizvednu a zase si pustím jakoby rotor níž, co je vlastně i na druhé straně. Má to řízenou teda nápravu zadní přes ramena, že jo, aby se natáčely kola, protože to přes tyhle ty tyče, která vede vlastně až dopředu. Jo, tady takhle vede až dopředu. A tady vlastně, jak já se natáčím, tak na tomhletom kloubu, když to tak řeknu, čepu, se to takhle zatáčí a ta kulatina tady, nebo trubka to táhlo tady přes tohle, tenhle ten bazmek buď natáčí tak, nebo tak kola. Jo, tady taky to kolečko, taky naštelování vejšky. Tady vlastně jsou, to ukážu z druhé strany, tam jsou vlastně ty háčky, jak se to zajišťuje. Jo, tamhle je ten háček, to bude vidět, když já zatáhnu za lanko, jo, tak se tam se to hejbe a vlastně do toho výřezu se vždycky zajistí to rameno, vlastně pod tím je takhle ten výstupek té kulatiny, tamhle vedle té převodovky. Zajistím, dám do plovoučky, sedne si to do drážky a můžem frčet, ničit plachty. Teď to ještě složíme, to je tamhle. Je to úzký. To nevím, jak by vyzeralo. Jo, takže já vlastně teďko zatáhnu za lánko, vezmu tlak. Hop, jeden rotor. Druhý rotor dám do kloučky, sedne to do háčku, nemůže to nic udělat. Jednou se mě stalo, že jsem nahrnoval zrovna tady na této louce, doufám teda, musím, aby se nic nestalo. Mě tady praskla hadice a člověk by nevěřil, jaký to je švuňk. Během chvilky rotory okamžitě spadnou na zem a je po srandě. Vypřáhnul jsem to, druhý den jsem musel počkat, až se přiveze hadice. Jinak by mě zajímalo, kolik je u vás moty tady. To fakt je docela dobrý. Tady i na těch paloučkách jakoby nikdy nic moc nebylo, teď tady je hmoty jako dost. Jsme jako všichni milé rádi, že nebude mít nouzi v okrmení, což jako spousty lidí tu nouzi teďko má, ale je to asi jakoby jenom pár míst, bych řekl. Teďkom jakoby prší po celé republice, si myslím. Takže jako hmota asi je. Jak nahrnujem dva. Druhý kolega, ten nahrnuje vlastně s tím krystalem, s tou 280 a s kůnem. Ten to má vlastně skládací za sebe. Takže... To tady třeba někde potkáme, myslím, že tady bude. Už to má obětý. Se necháme překvapit. Nic. Pojedeme do plativky asi. Nevím, jak on to má namyšlený, ale asi jo. Jo, znám to do ploučky, spane asi, já to vždycky vypnu, poletím to nahoru takhle, tak. Jo, točím to, má se to točit na 540, jezdím tak nějak normálně, nepřeháním to, vidím, jak to půjde nahrnovat, protože někdy, jdem nahon. Někdy to jde blbě, když na tu trávu naprší, tak to jde blbě schrnovat.
takový celkem na pitlíka. No tamhle už jde s tím krystalem. No, vlastně my si uděláme obědem si okolky teďkom. Děláme to na dva schrnovače, jeden řádek. Je zbytečný to teďkom dělat jeden okolek, vždycky děláme jeden okolek. Ale teď je to celkem zbytečný, hmoty je dost. Proč to zbytečně zacuchtávat do sebe, že? Jo, takže vlastně může se to jezdit, ve finále jezdíme podle sekaček, že? Jak on seče, tak mi nahrnuje. Může se to jezdit buď udělat okolek nakonec, nebo jako my začínáme okolkama. Sice v tom jakoby přejíždíme, ale ty řezačce to jako jak takž jako nevadí. Si myslím, takže. Horší by to bylo, jestli to dělalo dřív, dělalo se to vozama, to jim vadilo. Se třeba dělali okolky nakonec, ale myslím si, že to je v klidu, že to není zas tak hrozný. Řádky celkem pěkný. Tady to je krajový, že jak to mají zarostlý kolem plotu. Tak tady ty hmoty je víc. Ale tady na těch dlouhých to bude bída. A na tomhle vránovým tady nad statkem to je vždycky jako slabší. Ale zase jakoby na těch loukách i co bylo vždycky málo hmoty, tak tam teď bylo hmoty dost. Teď vlastně kluci s řezačkou jsou na obnovách. To se zrovna nahrnovalo, že jo, po dešti. Celkem napitel. Sakra, jak to tady má? Namyšlený. Obědem, konáč teďko mi to takový naprd. Obědem si to, pak budem házet dlouhý, takže já si to obědu a pak na dlouhých se vám pozvu. Tak, já jsem zpět. Dělal jsem okolky. Jsem nějaký otrava. A už tady dávám dlouhý. Nakonec hmoty tady je fakt hodně. Fakt tady se dělal možná z pěti schrnovačů řádky. Tady rozvolaný od prasat. A teďkom jako fakt super, teď je to hodně dobrý. Říkám, tady opravdu ten déšť přišel včas. Že to té trávě pomohlo. A i tady, jakoby tady je závodiště Zlatá Podkova, jestli znáte. Tak tam jako bylo taky docela dost hmoty. Celkem se tomu divím, ale tak není se čemu divit. Když zaprší, tak vyroste, že jo. Zasvítne sluníčko, to je jasný, že jo. Horší je, když neprší a svítí furt jenom sluníčko, jako to bylo loni. Tráva na první seče nic moc, ona na druhý to všechno zaprahlo. Já si pamatuju, že se tady dělali otavy. Pomalejc pojedem. Dělali otavy, sušili. Už se to nedělá, ve finále není důvod, protože stejně děláme jakoby seno z těch jílků nebo kostra. Ze srhy vlastně ne, to tam někdo tehdy se prodávalo, si myslím, že to někdo lisoval. Takže tak, začínáme dlouhý, to půjde celkem pěkně. Vidíte, no, hmota fakt je. Tohle bude takový spíš povídací vlog. Co se dělo, nedělo. To je dál, co se bude dít. Bude se dít to, že už traktor by se měl vyrábět. Už je schválený teda John Deere. Schválený, vyhrála to firma Agrozet. Takže
takže na to se těším. Vlastně kolegovi, jak jezdí s tím Pettingrem, s tím Casem, s tím Maxumem, se mu vysrala. Nevím, co tam mají za problém, tohle neřeším. Tak jezdí se školáckým John Deerem, to už je s 5.2. Hned to vypadá, ten Pettinger zatím líp, že se prostě John Deere a Pettinger prostě k sobě jde, i barvy. Mně se to líbí. Takový koukavý. Takže to se dělo. Na řezačce vlastně tady Honza. Vlastně svůj vedoucí ve finále, dělá šéfa sám sobě. Tak tam měl teď komplech pod řezač, pod bubnem nebo nad bubnem. Nad bubnem. Pod bubnem říkal, že už je měněnej, že je dobrý. Takže snad už by mu to mohlo taky jít. No, to je na hovno, kam nahrnujete. Nahrnujete mokrou trávu na mokrý louce, kde to čvachtá. Teď už letí s tím John Deerem, se podíváme. Říkám, že to je prostě koukatelný. Ale je prázdný, poloprázdný. Jo, tady je ten krystal s tím kůnem, to je 6 metr, vlastně o půl metru menší záběr. Tady se můžete taky podívat, s tím lítá ďábel. Houknem, zamávej. Srandy kopec. S Pepou si užijem vždycky srandy. S Pepou je sranda. No, a co se ještě dělo? No, já jsem stříkal minulý týden. Jsem nějak stříkal. Tybo, co jsem to stříkal? Jo, řetkev. Ta nám pomrzla, jestli to zaselo, tak nám to zmrzlo. Teď je v tom bordel, plevel, hrozný. Já jsem to stříkal nějakým selektivním herbicidem zase jako kukuřici teď ve finále, že nějakým takovým tím sajrajtkem. A pak jsem ještě jel na žito, ne na pšenice, žito, to jsem vlastně dával fotku, jak jsem měl zasranou tu mřížku na té kapotě, že to je jak vlna, když odstříháte ovci, ale to tam naházíte. To jsem taky stříkal ještě. Jinak teďko mi to takový, na ty postříky takový volnější, ale každou chvilkou, že jo, brambory. Protože plíseň po těch deštích, to bude děs. Takže si myslím, že doděláme senáže a budeme stříkat brambory jak diví. Takže z toho vám můžu zase udělat vlog. Takže zase budou postříky na chvilku. No pak za chvilku se začnou aj uši trávy, podle mě na semeno. Vlastně ještě dřív bude ta peluška, že jo, na řezačku, na krmení. To je vlastně tady pod tímhletím, pod touhle loukou, ne pod tímhletím, ale touhle loukou. A ještě někde, se nemůžu vzpomenout. Pak vlastně ještě přes to pole, přes ty další pole, tam vlastně je kukuřice a pod tou kukuřicí je ještě peluška, nebo nějaká směska, nebo něco, nevím. Mám tam taky plevel. A to se taky bude teďkom dělat do jámy a potom vlastně tam bude tráva zase na semeno, tam se to vlastně zatramělo z důvodu toho, že se tam zasela jednou řepka a splavilo se to tam do baráku, ale to prostě byl takovej 10x větší deštíček jarní. To bylo během, vlastně někde jsem dával video možná na zemědělství pro každé, to bylo během 15 minut, 20. Možná 40 mm vody a to byl fakt mazec. Tehdy si pamatuju, jsme nějak sváželi balíky, ale to už nebylo jakoby tohleto. A to bylo to samý, taky prostě úplně nesmyslný. Jsem stál tam vlastně v Litochlebích ústohu. Tam okolo mě proudy vody a humpolec, to vlastně byla zatopená ta stromovka. Takže jako tam to byl taky mazec. Ale s tím asi bych řekl, nic moc neuděláme, to i kdyby to bylo obsetý travou. A prostě se to splaví. To je nereálný zadržet takovýhle nával vody. A to, že se dělá kukuřice a takový nesmysl, že prý to nezadržuje vodu, dělají se furt obsevy.
teď vlastně metoda striptil, že jo, taky jako v tom nevidím nějak moc to, ale taky se to splavuje, když přijde prostě takovýhle nával vody, tak to prostě jede všechno, ale to asi nemá cenu řešit. Takže asi tak. No takže vlastně se bude dělat ta peluška, pak by měl se postupně nějak sekat na ty travy, to semeno. A pak už se budou pomalinku blížit žně. Už se to blíží pomalu a jistě, no. Budem doufat, že žně budou suchý, nebude furt pršet, že to proběhne hladce, ale nevěřím tomu, tomuhle fakt nevěřím, myslím si, že to hladce probíhat nebude. Minulý rok taky pršelo, kamera nějak furt sjíždí. Bylo takový, čuchnem k tomu, mokrý, čuchnem jinde, mokrý, jdem domů, no. Pak se jede ve 4 hodiny, vyjíždí, no, to se poseče, posečete skoro kulový. Takový celkem napřed. Ale posít se to musí, no. Budu muset ještě zapnout suška. Vlastně v loni už taky sušili. Už se zapínala suška. A se trošku ještě nakoupím asi. Nikde moc? Asi ne. Jo, takže s tím počasím je to takový napřed, no. Ale budem doufat, že se blízká na lepší časy. Že to nebude mokrý a že bude moc síst o 106. Můžeme brzo dělat dožínky a pořádně se spráskat zase. No a pak znova zase jeme řepku, budeme se modlit, aby nepřišel plavák, protože většinou, když se zase je řepka, tak přijde průtr šmračen a řepku nám to splaví. To je prostě zákon schválnosti. To je, jak já říkám, zákon padajícího hovna prostě. A nenaděláme s tím vůbec nic. Tady, když zasázíme brambory, přijde plavák. To je furt něco. Jinak jsem rád, že se vám líbil ten můj vlog z těch postřiků, jak jsem vlastně v květnu, nebo kdy v květnu jsem vydával poprvé v tomhle měsíci, jsem vydával ten týdenní vlog, že jsem každý den něco málo natočil, tak se vám to líbilo, chcete to znova. Říkám, pokusím se něco sesmolit, ale teď na to nemám nějak moc ani času, ale něco určitě asi vymyslím. Teďkom tenhle vlog bude takový prostě, že jak říkají některý jedinci, prdnu kameru na hlavu a jedu. Myslím si, že i kvalitativně jako je vidět v těch vlogách, myslím si, že teda já, že se zlepšujem, teď teda Aleš akorát, že nesehrál zvuk, ale je to všechno ladění. A aspoň vy vidíte, že my se nějakým způsobem snažíme, že i ty nedokonalý videa jakoby vypustíme, abyste viděli, že prostě tam je nějaká snaha o to zlepšení. Fakt se snažíme. Ale je to všechno o praxi, co se člověk naučí. Hlavně Nepříknu. Je to všechno o té praxi, no, jak se my s tím naučíme, furt se s tím učíme. A hlavně my jsme fakt strašně rádi, že nás podporujete, že se vám ty vlogy líbí. Nás to baví čím dál víc, i když toho času teďkom fakt jakoby moc není. Je člověk rád, že tady o těch senážích teďkom, že přijde domů, pověnuje se ženě, děcku a jde si lehnout. Že to je... Tohle je napřed, no. Ale snažíme se i Aleš se snaží, taky to má těžký dělat, teďkom vlastně má tu kulatinu, co jsem mu všechno svážil, tak teďkom mu řežou katrem. Tak se právě taky snažil udělat jakoby něco zvláštního, nápad to byl dobrý, mně se to líbilo, akorát že ten zvuk, ale to prostě se poladí, bylo by superový mít jakoby dvě kamery, ale to je otázka času, si myslím, kdy druhou koupíme, protože znovu se budu opakovat, baví nás to, líbí se nám to, líbí se to vám. Takže v tomhle budeme 100% pokračovat. Líbilo by se nám, kdybyste nám napsali nějaký podměty, co byste chtěli vidět. Psali jste o schrnování, to teďko vám natočím, pak vám můžu natočit i z podzimního nahrnování. Třeba se i dostanu
jestli mě tam Honza bude někdy chtít zase na brigádu. Kdo zlučuje krpálek, třeba někdy zase sekat nebo otáčet se něco, kdyby chtěli pomoct, tak vám z toho natočím taky vlog. Kdyby to mohlo být takový zpestřeníčko, ale uvidíme. Necháme se překvapit, jak to všecko bude. Každopádně my vám moc děkujem. Já tímhletím asi ten vlog dneska ukončím. Ještě až najedu tam, asi na rovný. Tady je svah, tady ležel už jednou traktory i s návěsem, myslím, nebo s pettingrem, se sběrákem, nebo jenom traktor, teď se nejsem jistý, ale lehlo tady někomu něco. Mě zatím můj kocourej drží. No, když se ještě vrátím k tomu traktoru novýmu, bude teda 100% 6130R i s tím Starfirem, s tou navigací, takže jsem spokojený. Super. Konečně budu mít odpruženou kabinu, nápravu. Konečně nebudu muset v kopcích furt kvaltovat, protože s tím postřikovačem potřebujete jet. Když jedete na automatiku, tak vám to přidává tlak, že jo? Pak vy zpomalujete tlak, ubírá trysky. Místo takovýhleho pěkného výjířku, tak to dělá takovýhle čurky, čili to potom ztrácí smysl, tak už to tady snad pochopili. Takže bude ta 130. Tak. A já teďkom se s váma poděkuju vám ještě jednou, nevím, jestli jsem děkoval, poděkuju znova, děkuju fakt není nikdy dost. Děkuju, že nás sdílíte, ty jste nás začali hodně sdílet, sdílíte nám naše vlogy, což je úplně super. Dáváte odběry, i když teďkom to umírnilo, dalo se to čekat. Vydáváme teďkom jednou týdně, takže to se dalo čekat. Ale říkám, děláme maximum pro to, aby jsme vydávali. Takže za to děkujem, za odběry, za lajky, že nám komentujete videa, že nám píšete na stránky, na Instagramu už nám to pomalinku stoupá, followeri, nebo jak se tomu nadává. Takže za to vám patří velký dík. A máme pro vás připravený, až teďkom tak nějak bude nějaká pauza, nějaký vzorky samolepek, budou už levnější, už návrh všechno je hotový. Takže teďkom tam máme nějaký obyčejný samolepky, nebude to tak drahý. Máme, Aleš tam koukal, objednávali hrníčky, nějaký vzorky. Zkusíme to když tak nafotit, dáme to na Instagram, Facebook, jestli se to bude líbit, když by se to líbilo. 100% něco stejného budeme vyrábět, budeme něco dělat. Chtěli jsme to jako poděkování. Pak bychom chtěli třeba i trička nebo něco. Říkám, už toho bude jakoby víc. My jsme to takhle vždycky chtěli. Jendovi a Alešovi se to takhle líbí. Taky to takhle nějak chtěli, takže zkusíme nějaký klíčenky, zapalovače možná a uvidíme, to je. Tohle ještě běh na dlouhou trať. A hlavně, abyste o to by měli zájem. Ty samolepky, co jsme vlastně vyráběli jakoby poprvé na to okno, ty folie, ty za těch 60 nebo 90 korun vlastně i z poštovny, myslím, nevím teďkom. Tak, jsou vlastně všechny pryč. Líbily se vám, bude z vás super. I když byly dražší, ale teďkom říkám, už budou když tak levnější. Sehnali jsme jakoby jinýho dodavatele, návrh už máme hotový, že jsme mu dali podklady, ale ještě nějak teďkom bude možná i řešit, uvidíme. To všechno, když nás budete sledovat na Facebooku, na Instagramu nebo ve vlogách, vám ještě řekneme. Každopádně na kamionáku.cz furt platí ta sleva, když zadáte traktor 10, tak máte 10% slevu. Takže tam taky můžete zaběhnout. Mají tam pěkný věci, já jsem tady měl tu popinku, ale mě se ulomila. Mojí blbostí, ale to je jedno. Takže se s vámi rozloučím. A u dalšího vlogu se asi uvidíme z postřikovače, si myslím. A třeba zkusíme teďkom vydat i dva vlogy v týdnu. Se domluvíme s Alešem. Jenda by měl už něco vydat, říkal něco i z traktor bagru. Takže tam by mohlo být taky něco už. Takže se mějte a u dalšího vlogu. Čau, ahoj.